Čaute všichni, zdravím vás u dnešního druhého tutoriálu na střih videí. Takže máme tu Camtasia Studio, ukážu vám, dám vám to do popisku desta. A jak se stříhávat videa. Takže dáte si nějaké video, že? Určitě. Máte určitě něco, třeba to si tu hodím. Takhle. Tak. Aha, tak nic, no. Ale něco tu nejde. Takže bacha na to. No, tak dáme si tu nějaké video. Videa z YouTube. Takhle, let's plays. A třeba naše intro. Staré, dobré intro. Tak, OK. Přetáhnete dolů na tu časovou osu. Dobré, takže máte to intro. Teďka ještě audio. Jakože, no, prostě audio. Hudba, najdeme si hudbu. No, nevím. Dáme toto. Šup. Ale musíte to dát pod to. Posunete to k tomu a pustíte. Jo? Hrajete obě dvě dohromady, takže jo, a někdy se to seká, takže neřešte. S tím nic fakt neuděláte, jo? A tu je ta hudba, no. Ale my to chceme. Dáte si takhle. Zmáčknete fajně tohle. Tak, to se vám oddělí. A dáte delete. A máte to. A tu dáte audio. Dáte níž. Takže OK. Tu úplně dáte nulu, že? Jestli tam už máte nějakou hudbu. Tak a pustíte to od začátku. No a vlastně novou hudbu na intru. Jo? Úplně lehonké. Tak když to chcete uložit a dát na YouTube, teda dáte Produce and Char. Na to kliknete. Musím dát takhle, klipin. Takhle, nastavíte si tu, jaký formát chcete, nebo co. Dáte další, to se vám tam stáhne. A je to, tada, lehké jako facka. Jo, a tu to neukládejte, tak lehké jako facka. Takže zdarec všichni.